Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Po poměrně delší odluce jsem si toho vědoma, že nějaký 3-4 týdny jsem tu nebyla aktivní, takže jsem si našla čas natočit tohle slibovaný video o bílkovinách. Já jsem si úplně nebyla jistá, jestli něco takovýhleho vůbec má smysl natáčet, ale sama jsem se divila v poslední době, jak pořád ještě přetrvávají takový ty dotazy, jako ty jsi vegan a pro boha, kde bereš bílkoviny. Takže z tohohle důvodu jsem tady chtěla udělat takový jako krátký, rychlej přehled. Než se do toho pustím, tak by bylo ještě záhodno říct, že s bílkovinama to není úplně jenom takhle jako černobílý a jednoduchý, kde bereš bílkoviny. Protože pokud se dostanete do nějakého jako fundovanějšího rozhovoru, tak se vás ten člověk spíš zeptá, a kde bereš plnohodnotné bílkoviny. A to už je takový dotaz, který má smysl, protože bílkovina jako taková, tak tu si tělo, když ji přijmete, rozštěpí na aminokyseliny. A ty aminokyseliny, jich máme 9, které jsou esenciální. Což znamená, že tělo si je neumí vytvořit samo a potřebuje je ke svému správnému fungování. A když se budeme bavit o masu jako zdroji bílkovin, tak maso má všech tady těch 9 aminokyselin obsažených. Což znamená, že je to takzvaně plnohodnotná bílkovina. No a často argument proti veganství je, že na rostlinné bázi nejde přijmout plnohodnotnou bílkovinu. Není to pravda. Jednak i v rostlinné říši existují minimálně 2 potraviny, které obsahují celý tady ten řetězec. Konkrétně je to quinoa a soja. Ale neznamená to, že pokud jste třeba alergický na soju, tak jako nemůžete být vegani, protože nepřijmete plný spektrum aminokyselin. V žádném případě to tak nefunguje. A je to logický, protože v jednom jídle vy stejně nikdy nepřijmete všechny živiny, které tělo potřebuje. Jako obecně, tím myslím opravdu všechny vitamíny, minerály, sacharidy, tuky, bílkoviny, nejde to. To tělo je naštěstí ale chytrý a umí si to poskládávat z toho příjmu minimálně během dne úplně v pohodě. Takže stačí, když během dne, možná i delšího časového úseku, ale do toho se nechci úplně pouštět, když během dne tu plnou škálu přijmete z různých zdrojů a je to v pohodě. A je to tak, že opravdu v té rostlinné říši se to tak jako poskládá, že tam to plný spektrum najdete. Že nějakou část mají obiloviny, nějakou část mají luštěniny, něco mají ořechy, takže pokud jíte zástupce všech tady těch skupin potravin, tak to nemusíte nějak úplně dál řešit, protože by to mělo být cajk. A když už jsem takhle nakousla ty jednotlivé potravinové skupiny, které bílkoviny obsahují, tak by bylo fajn to ještě říct nějak ucelenic. Já jsem přemýšlela, jak to pojmout a nakonec jsem ty bílkoviny rostlinné rozřadila do takových 3 kategorií. První kategorie je, nebo jsou základní potraviny, pak jsou zpracované potraviny a pak vychytávky, bych řekla. U těch základních potravin jde, jak už jsem řekla, o obiloviny, luštěniny, ořechy. Když začnu těma luštěninama, tak to je prostě taková ta věčná klasika, fazole, cizrna, čočka, hrách, soja. Prostě 5 takových základních luštěnin. A já jsem si tady i nějaký vytáhla ze špajzu, abych se mohla podívat na to porovnání, kolik vlastně těch bílkovin obsahují na 100 gramů. Protože maso, to jsem si někde našla, mám to tady poznamenaný, má 26 gramů bílkovin na 100 gramů hmotnosti. Takže nějakých 26%. A když si vezmu třeba černou čočku, to je moje oblíbenkyně, tak ta má 24,2 gramů, takže to bych řekla, že je v podstatě srovnatelný. Pak tady mám fazole a ty mají podle chytrý tabulky 23 gramů na 100, pohodička. Potom taková jako záchrana, když opravdu potřebujete si rychle něco uvařit, tak je červená čočka, protože ta na rozdíl od ostatních těch luštěnin nepotřebuje nějak jako se máčet a dlouho vařit. Tak červená čočka má 23,7 gramů na 100. Takže si myslím, že tohle je takové jako docela důkaz toho, že to není, že jako nenajdete stejně nabitý nebo stejně plnohodnotný bílkoviny v rostlinné říši. Opravdu i z těch základních surovin úplně v pohodě. Když půjdu k těm obilovinám,
tak mě to třeba dřív taky překvapilo, že vlastně obiloviny jsou zdrojem bílkovin, ale je to tak, že bílkoviny v podstatě najdete úplně ve všem. Jenom záleží, v jakém množství. Právě ty luštěniny jsou nejbohatší, jsou tedy nejblíž tomu masu a pak to jde postupně dolů. Ty obiloviny, když tady třeba mám toho zástupce těch plnohodnotných bílkovin kinou, tak ta má 14 gramů na 100. Takže je to míň, ale furt to není úplně žádná jako tragédie. A stejně tak bílkoviny mají celozrnný bulgur, celozrná rýže. Takže když si nakombinujete nějakou směs luštěnin a celozrnných obilovin, tak máte úplně krásně plnou škálu nabitou bílkovinama. Není co řešit. Bílkoviny najdeme samozřejmě i v oříšcích, jak jsem říkala. Typicky úplně jsou arašídy, ty toho mají spoustu, ale to je daný spíš tím, že jsou to luštěniny ve své podstatě, ale spoustu bílkovin najdeme i v mandlích, ve vlašácích, v lískových oříšcích, prostě ořechy celkově, i semínka, dýňový semínka, konopný, takže opravdu v tomhle všem najdeme bílkoviny. Takže z toho vyplývá taková jako jednoduchá poučka jíst pestře a není potřeba zrovna ty bílkoviny nějak jako extra hlídat. Když půjdu na ten druhý level, ty zpracované potraviny, a tady myslím takový ty hezky zpracovaný. Takový to, kde v podstatě je ve složení pár věcí a jde spíš třeba o nějakou fermentaci, vysrážení, typicky jako sýr je zpracovaná potravina, ale všichni tak cítíme, že je v podstatě základní. Tak na téhle úrovni zpracované potraviny, tak je, asi nikoho nepřekvapí, tofu, takový jako základ, taková jako rychlá pomoc, když potřebujete. A vím, že těch tofu jako je spousta druhů, chutná to různě, takže když narazíte hned na začátku na nějaký jako nedobrý, tak vás to může odradit. Ale fakt doporučuji hledat to, který vám sedne. A pro nás je to, už jsem to zmiňovala v x videích, je to určitě tohle z Alberta, ta jejich značka Nature's Promise, a konkrétně i tohle marinovaný nám chutná asi úplně nejvíc. Ale jde toho opravdu sehnat spoustu, dělají se bazalkový, chili, uzený, pak ty naturální, prostě spousta variant a dá se na tom docela dobře vyřádit. A tofu teda konkrétně má kolik gramů bílkovin? 16 gramů bílkovin na 100. Další takovýhle zpracovaný sojový produkt je tempeh, ten je už fermentovaný, což znamená, že je zase něco zdravější, takže je fajn nejíst jenom tofu, ale občas tam ten tempeh šoupnout. A tempeh má i o něco víc bílkovin, tenhle konkrétně má 20 gramů na 100. A je to zase ta albertiácká značka, doporučuji. Pak ještě další z tady těch surovin je seitan, to je pšeničná bílkovina. Chtěla jsem vám ho tady ukázat, ale prostě poslední dva týdny, co chodím do Alberta, tak je vyprodaný. Nevím, buď to vypadlo, nebo všichni najednou jako milují seitan, nechápu. Takže jsem ho každopádně jako nebyla schopná koupit. My bereme právě ten, co jde sehnat v Albertu, je to tuším značka Sunfood. Má to takovou jako myšičku na sobě v logu a je skvělý. Takže to je zase další alternativa. Tenhle konkrétně se prodává, že už jsou to takový jak kdyby kousky, to se dá hodit na pánev, nebo se dá upíct v troubě a je to fakt vynikající. Doporučuji. Takže to jsou tyhle ty základně upravené potraviny. No a pak tady samozřejmě máme takový vychytávky, když si chcete dopřát něco, co chutná víc jako maso, protože to, o čem jsem mluvila doteď, byly rostlinné zdroje bílkovin. Neříkala bych, že je to náhražka masa, protože to maso nijak nemá ambice napodobovat, je to prostě přirozený zdroj z té rostlinné sféry. No ale samozřejmě, jak veganů přibývá a ten trh začíná být větší a větší, tak vznikají i produkty, které se opravdu snaží to maso napodobovat a já osobně na tom nevidím nic špatného, protože většina veganů nejsou vegani, protože by maso nechutnalo, ale protože jim přijde neetický a neekologický. A tyhle rostlinné varianty jsou vlastně možnost, jak si dopřát občas tenhle ten zážitek bez toho, aniž by vás to nějak jako tížilo na svědomí. Takže pro mě je to super věc, je to i skvělá vychytávka pro začínající vegany, když ještě jako ten postup je takovej třeba náročnější, protože na ty chutě je člověk navyklý,
tak proč ne? Ale samozřejmě nekonzumovat to denně, spíš to má být taková jako výjimečná pochutina, protože to není nic jako zdravotně přínosného, bych řekla. No a do téhle kategorie určitě patří Beyond Meat, to je teď obrovský hit a opravdu můžu potvrdit, že to fakt pro mě chutná jak to mletý maso, takže doporučuji vyzkoušet a i budu ráda, když mi třeba vydáte vědět, jestli jste ho zkusili a co na něj říkáte. Ale kromě Beyond Meat třeba i Lidl přišel se svým veganským mletým masem. Máme tu českou značku Veto, která vyrábí takový ty plátky na grilování, takový ty kukuřísky, co to tam má, šampiňony, čevapčiči a podobně. Tak je to senzace, když v létě chcete někam k někomu na chatu, bude se tam grilovat, tak tohle sebou vzít je úplně jako ideální věc. Takže vůbec nic proti, sami to občas kupujeme, takže to je taková ta třetí kategorie, který by mělo být samozřejmě obsažený úplně nejméně v tom jídelníčku. Takže tyhle zpracované vychytávky. A pak ještě další vychytávka jsou samozřejmě proteinové prášky. To je taková věc, to se využívá jak v klasickém stravování, tak i v tom veganství. Veganským je to prostě věc, když chcete, my to třeba používáme do těch obecných kaší, když máte čistě takovýto sacharidový jídlo, který rychle slehne a vy byste chtěli, aby vám trochu vydrželo díl a zasytilo vás, tak není špatný si tam ten proteinový prášek přidat. Ale není to nic, co potřebujete k životu, jako v žádném případě. Ale pokud třeba jste zvyklí na ty proteiny, tak dobrá zpráva je, že existují i ve veganské variantě. My teď konkrétně ujíždíme na tomhle forkysáckým jahodovým. No a poslední věc, kterou bych tady chtěla zmínit, je taková ta jako vědecká stránka. Já úplně si tady netroufám se pouštět do nějakých fundovanějších projevů, protože nejsem lékař, nejsem výživová poradkyně, nejsem bioložka, takže tohle jsou spíš takové moje postřehy a jak mě to už nějaký 3 roky úplně bez problémů funguje a i můj selský rozum mi říká, že je to úplně jako v pohodě. Ale stejně věřím, že byste chtěli třeba se kouknout na nějaký líp ozdrojovaný věci, něco víc jako vědečtějšího, tak vám doporučím 2 zdroje. Jednak stránky České veganské společnosti, hodím to dolů do linku, a ty to tam mají tak jako hezky rozčleněný, hezky ty články napsaný, u všeho najdete zdroje, většinou to je Světová zdravotnická organizace nebo nějaký studie, takže to je jeden fajn zdroj. A druhý, kdybyste to chtěli víc tak jako pohodově, nechce se vám číst někde nějaký články, tak Pavel Houdek natočil sérii takových jako veganských videí, kde se tomu věnuje tímhle způsobem. To je člověk, nevím, jestli ho znáte, který na té veganské scéně působí celkem aktivně. Je to dlouholetý vegan, tuším přes 15 let a dost se tomu věnuje a právě vydal i nějaký e-booky, to vám už tak dám taky do linku, ten jeho e-book, který je zadarmo ke stažení a natočil právě tyhle ty jako edukativnější videa. Je potřeba na ně tak koukat, není to nějak udělaný jako hezky, líbivě, je to takový jako stručný, faktický a na ty informace bych řekla, že fajn. Takže tohle všechno vám tam nalinkuju a to je ode mě teda všechno k bílkovinám. Pokud máte ještě nějaký dotazy, tak určitě je hoďte do komentářů. Pokud vás napadají nějaký další náměty do téhle veganské série, tak mi to tam napište taky. A příště se budu těšit u dalšího videa. A abyste se nelekali, příští video bude cestovatelský, ale není to, že teď v téhle situaci bychom někam jako vyjížděli ven. Ale já už ho mám natočený asi 3 týdny, kdy jsme byli ve Vídni a ještě jsem se nedokopala k tomuto sestříhat. Takže to přijde po tomhle videu, no a pak už budou zase nějaký takový, co jsem dnes jedla a vidíme, jestli něco dalšího veganskýho. Veganský to bude všechno, myslím, veganskýho z týhle povídací série. No, mějte se krásně a ahoj.